Ahoj, já jsem Maki a vítám z dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady jdeme do zoo. Já doufám, že se vám to bude líbit, protože co si budem, kdo nemá rád zoo. Já jí mám strašně ráda a doufám, že tenhle ten rok bychom s Vendou mohli zajít do zoo. Někam. No, do nějaký bychom někam mohli, no uvidíme. Do nějaký bychom mohli si udělat takový hezký výlet. Asi ne s holkama, protože naše holky zrovna nejsou na dlouhé procházky, že jo, co si budem chrochtání zrovna. Chcete slyšet a pak hlavně, chcete slyšet. Hlavně dokážeš si představit, že obě by tam prostě viděli ty zvířata a by furt na ně štěkali, jak mamrdí. Jo, hele, to asi si umím dost reálně představit a ano, je to pravda. Je to pravda, jdem se na to vrhnout, tady na začátku máme, že musíme projít cestou mezi odpadkama, okej. Okay. Jo, to je dobrá zoo, viď, no. Dobrá zoo, všude se míjí odpadky, máme tady koníčky po pravé straně, tady. Kapibary, proč jsem umřela? Nevím. Proč jsem umřela? Asi si uklouzla po té banánové šlupce. Ne, já jsem jenom no to je ale hovadina. Trošku mi to připomíná jedno oby, který jsme točili s Vendou, měla jsem ho, možná jsem to i vydala dokonce, takový to s těma stromama, kde jsme lezli na, prostě na strom. A tady prostě člověk se nesmí za první ničeho dotknout, pomalu ani skočit a jde mi tady obdivovat kapibary. Ano, kapibary. Kapibara, mně to přijde strašně rozdílit, že je to malinký, jo, pak už jak je to už veliký, tak už to je takový no. Přerostlý chlupatý prasátko, nebo přerostlý chlupatý morče. Vlastně no to je takový jako podobný morče, ti akorát je to fakt jako veliký kůň, no super kůň. Ale víte o tom, na koně nejsem. No. Jak je gigantický ten vepředu. Vlastně třeba to je takový ten rytířský, že jo? Jo, dobře. Maki, dík, že jsi do mě šťouchla. Ty jsi do mě šťouchnul! Ty já jsi otočila, šel jsi proti mě? Ne. Já si myslím, že nám tady potečou nervy. Tak proč stojíš? Skákej, ne? Kde seš? Chápeš, ty nejseš? Já tady koukám na kachničky. Jo, tak si koukej na kachničky, protože pokud já tam skočím, chápeš, že tak seš mrtvej. Dobře, já tady koukám ovečky, divně tady leží ovečka, tady nějakýmu klukovi spadla hlava. Prostě jel. A jinak všimni si, dějou se tam nějaký divný věci, protože tam je mrtvá kachna, je tamhle nějaká jo, divná tady, mrtvá no. Ovce, nějaký králíci jsou tady, jak kdyby byli mrtví, a tamhle je jak kdyby mrtvá želva, jo. Všimni si, to je trošku divný. Ona tam jako leží, no ne, a co, a oni by tam mají dokonce i vajíčka. No, jo, tady dokonce týpek říká, že no co se jim to stalo, dokonce ten slon von blije. To se občas stává, když se mu asi něco jako nestíhne. Ale Ježíš Maria, Václave, běž! A tamhle žirafa je taky nějaká mimo mrtvá úplně. Super, tak tam třeba chrápe. Chápeš to? To nevypadá běž. Na to. A hele, dozvíme se prostě dál, co se děje. Jako máte tam nějaký příběh, který taky můžete číst, ale mě teďka úplně tečou nervy z toho, jak Vašek si zastaví a čumím. Sorry, a člověk nemůže jít. Dál. Blicí žirafa je blicí žirafa, Ježiši, pardon. Mluví tedy pandičky za zděnou věc, takže tam nesmíme a musíme jít teda sem. Okay. Jo, přes opice půjdem. Jo, tady půjdem přes opice. Opičky, máte rádi opičky? Mně přijdou jako fascin. Mně se vždycky líbily takový ty pidi opičky, když občas v některým, jakože v některých, jako je super zoo a takhle. Ježišmarja, tak u nás může ten týpek jít. Hnise. Tak tam byly takový, fakt jako v takovém obřím akváriu, prostě takový ty pidi opičky, které jsou strašně roztomilý a hodně reagovaly na červenou barvu. V nějakém videu jsem to asi už někdy říkala, protože si vybavím, že jsem to říkala. A ty byly teda roztomilý, ty bych si klidně i jakože pořídila. Ale jako klasická opice, no já nevím, no, taková malá gorilka nebo šimpanz, to jo, ale ty ostatní ne, to mi přijdou takový, jako že jsou to archanti. Vychcený tvorové. Já teda jako opice sami o sobě nemám rád, nevím, přijde mi to jako hrozně roztomilý, všichni pej, jo, pidi, jo, roztomilý, a já přijde, to je hnus. No. Jako, taky ne, oni jsou fakt prostě vyčúraný, jo, takže jako, Já, jako tady je radši plameňák, abych si koupila. Hele, teď ty oči toho se trošku bojím, tam je dokud nějaký pavouk obří. Tam je nějaký pavouk, my jdem teda do nějaký jeskyně. A Venda hned umřel. Já mám nějaký to buglo. Mně to nevadí, hele, jako jsou tady takový krklomné kamení, týpek tady spadnul, očividně neumí skákat a my teda se, já teda skákat taky neumím a byla jsem skoro na konci, tamhle je dokonce netopír, to se mi třeba líbí, jo, myslím, že zrovna pražský zoo to je možná, ale řekla bych, že je většina, jak máte takový ty tropický pavilony, tak vám tam lítají i netopíři třeba nad hlavou, myslím, že i ve Zlíně to mají a to se mi třeba líbí.
Mně to přijde hrozně takový jako děsivý, nevím. Že ti jako něco lítá prostě nad hlavou. Jo, a nevíš co. A nevíš co, ale mně se to líbí. Tady máme toxický odpad, jasný to, jako asi možná radši se toho dotýkat nebudu, že jo. I když, hele, můžu se dotýkat tohleto černého, co tam je, upřímně. Jo, jo, to jde. To můžu, jo, dobře. Ono to vypadalo, jak kdyby to bylo jako taková taky překážka, že vlastně nevíte, zda teda potom můžete jít či ne, naštěstí můžeme. Krása tady v to už hodně teče, měli by s tím asi něco dělat, jo. Nějaký opravář, že jo, nebo něco takového. Mně spíš přijde, že to je nějaká ta věc, kterou se oni infikovali, že to je prostě něco... Jo, možná! Nějaký je, hnus. Tady máme dropper. Dobrý, naštěstí to bylo jednoduchý. Jako, máš nějaký gigantickou houbu, jo, tak nevím, jako co to teda jako... Jo, to je pravda, ještě ten krystal, jak tam svítil, že jo. Jako je pravda, že asi se něčím nakazili a prostě tady všichni prostě... Prostě furt stojí, já nevím. Retardi prostě, ježišmarja, chcete rekordní čas, ne? Tak jo, rekordní čas v tom, že čekáte tady, ja, dobrý. Máme toxického medvěda. Okej. Okay. Můžem to do toho... je nějaká laborka. To fakt funguje. Hustý. Ale nic tam není. Já nevím, já tam jdu, jo. Dobře, ven, dobře si tam. Ne, nic tam není. To je jenom prostě asi takový to, aby se teda podíval. Očividně tady teda dělali pokusy, protože to tak vypadá. Udělali pokusy na zvířatech a pak je dali ven. Třeba mysleli, že budou mít speciální druhy. Jo. Tohle, jako možný to je. Já bych se ani nedivila, kdyby to fungovalo i v dnešní době. Jo, jako jo. Jo, jakože páření různých jiných zvířat dohromady a takhle. Ale to se dozvíme, až budeme tady venku, třeba se tady dostaneme zase do nějakého pavilonu. O, teďka jsme asi ve vodním, tamhle nějaká velryba, která tam na nás koukala. Ty vego, ta huba. Ty jejich zuby, to mě fascinuje, ale upřímně teďka se někdy to stalo, nebo ne, že stalo, ale povedlo se natočit nějakého vzácného hlavonožce, což je jako, ne jako krakatice, nebo něco v tom smyslu, já nevím, jak se to jmenuje, jo, jinak, ale něco v tom smyslu, co vypadá jako krakatice. Tomuhle tomu delfínu dokonce tady svítějí oči? No já chci hlavně říct, co mi tam, pojď ty delfíny, co jsou tady nahoře, to vypadá, jak kdyby blili tu vodu. Ježiš, a jo. Já nechápu, co se to tady děje, jsme tady ta krakatice a by the way, jen pro info, tohoto je pet z pet simulátoru, jo, je to huge, což je vtipný. Ježiši, tak to mě celkem přišlo fascinující, že teďka natočili nějaký vzácný druh, takže to bylo celkem cool. Stuff only, tak můžeme to projít, jo, dobře. Prošli jsme dveřma, to je dobrý, tady se asi nesmíme teda dotknout tohleto, ježiš, tohle je upřímně jako roztomilý, jako myslel si tohleto, že jo? Jo, to je přesně huge spetka. Tak to je roztomilý. Má i takovou tu věc na té hlavě? Jo, to je úplně stejný fakt? Model, to je jeden ten samý model právě. Cool. Kopíráci. I think we should go this way, jako vodou, jo? Dobře, tak vodou, jdeme vodou. Takže jdeme do vody. Žralok. Máme tady Doris. Vendo, mohli bychom si pustit Doris. Nebo nema, to jsem dobře, extrémně spíš, dlouho neviděla. Já myslím, že spíš řekneš, mohli bychom zajít do akvária někam. Jo, to taky. To by se ti líbilo. Jo, ty Vendo, musíme v nejbližší době prostě do zoo. Sakra. Není jiná možnost, takže tak. Boss battle? S čím, boss ale počkej, prosím. Ale s čím, třeba s tím medvědem, co tam byl? S vopicí, gorilou. Hej, to jsme tam neviděli, pokud se nemýlím. Ale... Jo, vlastně šli jsme tam, zatím nic, ale prostě podle mě se to objeví třeba až na konci. Víš, takový to, haha. Vypadá to nadějně a pak BOOM a zavře se jako, to, anebo jako taky ne. Haha, mysleli jste si, že utečete, jo? Jo, tak bych to nějak jako čekala a udělala, ale očividně ne, prostě jdeme. Okay. Tak to je trapný. To je, řekla bych, že ale hodně lidí si tohleto určitě řeklo, že tam určitě něco bude a pak nic. Určitě, tam je dokonce tygr a tady máme pozor šavozubí, ale. Tam máme šavozubého tygra, tady máme piraní, ano. Máme vlastně takový, ani nevím, kolik druhů piraní máme, ale vybavím si vždycky tyhle ty malý, takový ty buclatý a pak takový dlouhý, podlouhlý. Venda tady zkouší, kudy máme jít, super. Šavlozubý tygr, to by mě celkem se líbilo, že oni žili jako dřív, před xxx tisíc let, v době ledové. A teda jako, to byly krásný stvoření, to se mi jako líbilo. Pokud jste někdy koukali na nějaký dokumenty, Maki, vlastně ty toho máme i v době ledový. Ty si určitě pamatuješ jenom tygra z doby ledový, nikoho jinýho. No jasný.
Jako, ale to, ne, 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 jakože přímo máš jako různý i dokumenty ohledně toho. Ne, to okay. Dělal za mě strašně takový pořád a na to se mi líbilo, to se mi líbilo. Máme tady teda Maju, takovýho, jo, to je bobr. To je bobr, takový pidi nožičky má. Tady máme teda krokodýla. Teda vypadá to jako krokodýl. Jak jiný. Ještěrka spíš, no. Jo, taková přerostlá ještěrka, ano. Venda na to přišel. Tady vyskáčeme. Nevím, ale vypadá to jako toxickýho. Je. Ne, tam ne. Se nevyskočila. Ty je tady po úzké uličce. Po úzké uličce, já tady musím skákat znova. Jo, koukám. Ale to vypadá jako, kdyby to byla nějaká rostlina s trnama. Dobrý, jsem dál, dobrý. Jde takhle, již, a, je, otoč se. Zastav se a otoč se. No. O, orel. Nebo to není orel? Jo, to je orel, ne? Jo, je. Takový ten bělohlavý nebo co, či co. Ježiš, tyhle ty mrňavý úzký věci nemám ráda, máme to skvělý. Mě by upřímně zajímalo, jak tady fungují checkpointy, nebo co jsou checkpointy. No jako jo, taky by mě to zajímalo, protože jo, hele, ale dávají se hned těsně před tím, se vždycky dají. A tady máme Glory. Ježiš, Glory. Naštvanou Glory. Jo, pokud nevíte, z čeho to je, tak se styďte. Takže Gloria a Mambo Jumbo, nebo jak se jmenoval? Ježiš, ne, Motomoto. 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 Tady máme teda krokodýl. O, a tak tohle je už hezký krokodýl. Tam to byla asi fakt nějaká přerostlá ještěrka. Jo, a teď musí jít tudy. Tady máme jo, zase toxiku nějakou. Toxiku, jasný, tady je toxický odpad. Vypadá to jak i meteority, kdyby tady byly. Tamhle žába, nebo co se mi to zdá? Jo. Jo, to je fakt nějaká ropucha, bože můj. Já jdu radši kousek od Vendy, kdyby náhodou. Prostě tady na tebe čeká. Čeká, ty si vemte, jak to musela vylíst. Tady to zeskočíme. O, tady padají nějaký šutry. Vendo, radši běž. Teda trošku se mi jako splývá ta tráva s tím toxickým... Ježiš, my musíme nahoru! Počkej, tak já si tady počkám, než oni jako tam spadnou. Padají jenom tady vpravo, jo, očividně. Jo, kurňa. Ne, tak padají i vlevo. Vyni se! Bože, no tak to je... To, no, ježišmarja. No, tak jako, myslím si, že jestli přežijeme, tak to bude zázrak. Ne, dobrý. Ježišmarja, ne! Dobrý, kde oni se spawnou? Ne, že mě to teďka zaplácne. Ty bogo, tak přímo byl... Vendu to zaplaclo. Vendu to zaplaclo. Přesně na palici mi to spadlo. Já jsem to tady viděla, já jsem to naštěstí přežila, takže můžem tady koukat na Venu. Teďka mi to připomíná, jako Vendo, nevím co. prostě dobře, vyhni se kouli, vyhni se šutru. No musím, no. Ale bez se bude vyhýbat šutru. No. A tady dokonce teda už před náma máme helikoptéru a očividně nás někdo bude zachraňovat, takže skáčeme. No já jsem hodně zvědavý, jak my tam doskočíme. No. Jo, aha, to je voda. Já myslím, že to je prostě void, že by si spadla dolů. Jako, ta voda byla celkem zajímavá, jakože, chápeme se, když jste byli jako vevnitř v dole. Dobře, tady nás teda vítá nějaký týpeček, jasný, jdeme domů. A jak se tam mám jako dostat, tam mám jako líst po tom laně. Bych taky čekal, že vylezeš. Halo, očividně jako nefunguje. Hele, tak počítáme, že to je konec. Ne, a co když to konec není? No ale jak jo, se tam má, je, jak my jsme člověk na 30, má dostat? Jsme na 31 a... Jo, vidím, dole jsme úplně na konci. No ano. Očividně, konec je nějaký nedořešený, takhle, nedořešený. Ale jako by v podstatě jsme to zvládli. Je škoda, že tady není žádná hudba, ale vy tam nějakou hudbu budete mít. Nějaká dramatická, aby se tam asi hodila, nebo zvuky těch zvířat, to by bylo asi celkem zajímavý. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, mě v celku jo, a vlastně dal jsem vám námět na to, že můžete jít s rodičima třeba do zoo o víkendu, nebo o prázdninách, my si taky zajdeme. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.